Když mi moje kamarádka historička začala povídat něco o patriarchátu, tak jsem ji úplně napřed chtěla stopnout a říct něco ve smyslu, že toto přece ale není to, o čem mluvím, protože ten tlak na výkon a dokonalost necítím na ženy směrem od mužů, ale spíš od samotných žen. Ale tato kamarádka mi právě řekla, že toto je naopak důsledek toho dlouhého žití v patriarchátu. Nechci tady zabíhat do nějakých historických detailů, ani se na to necítím pověřená. Ale to hlavní poselství vlastně zní nebo tkví v tom, že tak dlouho jsme žili ve společnosti, která, a žijeme ještě ve společnosti, která prosazuje mužské hodnoty na úkor těch ženských, že jsme si navykli vlastně sami sebe posuzovat optikou těch mužských hodnot. Co to jsou mužské a ženské hodnoty? Mužské hodnoty jsou vlastně výkon, směřování někam, zdolávání překážek, taková nějaká rychlost, dravost, ten drive, energie, soutěživost, snaha o výhru, snaha být nejlepší, snaha se překonávat. To jsou mužské hodnoty. Ty ženské hodnoty jsou ale jinačí. Místo nějakého rychlého směřování od někud někam, je to spíše bytí, plynutí, tvořivost, vlastně jako intuice, inspirace, dávání života něčemu. To znamená nejen života dětem, ale života vlastně i nápadům, projektům, uskutečňování něčeho. Ta ženská energie tkví v tom, že právě dáváme vlastně to lůno tomu, aby ten muž, ta mužská energie, ne nutně muž, ale aby ta mužská energie vlastně ten nápad zrealizovala. A pokud je obojí v rovnováze, tak je to skvělé a vlastně by bylo ideální, kdybychom to tak měli. Kdybychom měli zhruba tu rovnováhu mezi ženskými hodnotami a mužskými. Ale ta rovnováha v naší společnosti a vlastně i v našich hlavách teď momentálně chybí. A to znamená, že my na sebe, na ženy, klademe velký důraz na to, abychom dosáhli něčeho. Velké nároky máme na sebe, chceme být dokonalé, chceme zvládat všechno sami, chceme být dokonalé vlastně v práci, v domácnosti, v rodičovství. Ale tím, že to není naše přirozenost, aspoň ne po celou dobu, ve všech fázích našeho cyklu, tak to na nás vyvíjí obrovský tlak a tím pádem může nastat velká frustrace, stres, emoční nestabilita a spousta dalších nepříjemných situací pro naše tělo i pro naši mysl. A právě tady ten tlak vlastně nejde ani tak od našich mužů, jako spíš od nás samotných. To znamená, nechci tady tím, že jsem začala mluvit o patriarchátu, nechci rozhodně vinit muže z něčeho, nechci vinit vůbec nikoho. Ale my ženy vlastně jsme už před několika staletími najeli na ten systém dokonalé všechno zvládajících ženy a tento systém předáváme svým dcerám a vlastně i mužům, svým synům, z kterých rostou muži, kteří očekávají podobné ženy, jako jsme my mámy. A není to zdravý systém pro naše těla ani pro naše duše. A proto je potřeba začít, ale každá musíme začít sama u sebe, toto změnit. A tím můžeme potom změnit i ten celek. Ale jak to změnit? V podstatě ten tlak způsobuje a to jetí v té mužské energii způsobuje, že se potom dost často cítíme jako oběti místo jako tvůrkyně vlastního života. Že se cítíme zmítány s okolnostmi, aniž bychom ten život vzali do vlastních rukou, aniž bychom přijali vlastně zodpovědnost za všechno kolem. Nebo spíš tak zodpovědnost za sebe a za svůj život. To znamená ne zodpovědnost za ostatní, ale zodpovědnost pouze za to, co můžu ovlivnit, co je vlastně moje vlastní zodpovědnost. A také vlastně
najetím na ty ženské hodnoty, na to vlastně vědomí, vlastní sebehodnoty bez toho, že bych musela být dokonalá, tak vlastně díky tomu nám opadne spousta stresu, spousta frustrace, protože zjistíme, že jsme skvělé takové, jaké už jsme. Nemusíme tedy se o nic snažit, nemusíme ničeho dosahovat, nemusíme se hnát za výkonem, protože samozřejmě můžeme, pokud vědomě se proto rozhodneme, ale není to potřeba. Naše vědomí vlastní hodnoty by nemělo být právě odvozeno od toho výkonu, od toho, jestli jsme zvládli vychovat tolik a tolik dětí, jestli jsme to zvládli nějakým způsobem úspěšně, jestli jsme zvládli dostat nějaké pozici v práci, jestli jsme dokonalé hospodinky. Nic z toho není potřeba, aspoň v absolutním měřítku, v nějakém obecném měřítku. Všechno je to teď pouze na nás si uvědomit, že ženské hodnoty tkví v něčem jiném a že můžeme vlastně ten svůj život trošku změnit. Nemusíme dělat žádné velké změny, rozvádět se, utíkat od dětí nebo nutně hned měnit nějak práci. Ale zkus se teď zamyslet nad svým životem. Jsi spokojená? Máš takovou tu třeba každodenní radost ze života? Dělají ti radost ty drobné radosti života? Protože tohle je podle mě velký ukazatel, ta spokojenost je velký ukazatel toho, jak vnímám sama sebe. Protože pokud vnímám tu svou hodnotu jako jasnou, tak jsem spokojená. Pokud vnímám, že jsem v něčem nedostatečná, nedokonalá nebo prostě míň než u ostatních, tak potom ta spokojenost nepřichází. Takže pokud cítíš, že nejsi tak spokojená, jak bys chtěla být, tak se zamysli nad tím, která část života, která oblast života je ta, která ti tu spokojenost nedopřává. Nejsi spokojená v práci, nejsi spokojená s tím, jak to máš doma, nejsi spokojená s tím, jak máš vyvážený rodinný a pracovní život. Cítíš se někde jako nedobře, nedostatečně, neuspokojeně, ať už je to milostný život, partnerský život, rodinné funkce jako máma, dcera, práce, koníčky. Cítíš, že někde nežiješ to, co bys potřebovala? Zkus se nad tím zamyslet, klidně si stopni video a zkus se zamyslet opravdu nad tím, která ta oblast je ta tvá, na kterou se máš teďka zaměřit a zamyslet. Možná těch oblastí najdeš víc. Dost často to tak bývá, protože všechno bývá tak jako propojené společně. Pokud takových oblastí najdeš víc, tak si je klidně zase sepíš a vyber si jednu z nich, se kterou cítíš největší chuť začít. Která bude ta, s kterou začneš. A pojď to změnit, krůček po krůčku. Není potřeba dlouho přemýšlet, pojď jednat. Stačí drobný krůček, drobná změna a můžeš změnit svůj život k lepšímu. A můžeš tím vlastně přidat kamínek do té sochy zvaná sebehodnota. Můžeš si tím přidat vlastně vědomí vlastní sebehodnoty, protože uděláš něco sama pro sebe. A my často, když děláme něco sami pro sebe, tak máme pocit, že to je sobecké, že se to teď nehodí, že na to teď není čas, že na to teď nejsou peníze, že teď na to nejsou prostředky, že teď na to není prostor, že teď na to není nevím co. Ale když uděláš jednu malinkatou změnu, tak se začnou dít velké věci.